Zdravím všechny pařny. Tady je Michal Nebrda, jste vítejte u dalšího Isaaca. Víte co si dneska dáme? Třeba posunu obrazovku trošku nahoru. Dáme si Keepera. A minule, koukám, že jsme toho porazili docela dost. Co nám chybí? Chybí nám Satan. Nebo Lem, respektive. Takže asi půjdeme s Keeperem zabít jehně, jo? Je to tak? Ty jo, tady ten už má skoro všechno hotový, Judas. A nebo si dáme Isaaca. Dáme si dneska normálního Isaaca a zkusíme zabít Haše a zkusíme zabít Delirium. A zkusíme zabít... Že bysme neměli zabít jeho Mega Satana ještě? To mi přijde trošku divný, ale zas na druhou stranu je to klidně... Víte, co uděláme? Já budu hrát chytře. Tak, nejdřív se podíváme, co je tady v tom. OK. Pak si vezmeme tady to. Tak, rerollneme to. OK. Chytíme tohodle. To bylo divný. Ale udělalo to přesně to, co jsem chtěl. Získali jsme charge. Oh no. Oh yes. To bylo jen tak. Já se pravděpodobně budu muset podívat, jak se dostat k těm všem bosům, ke kterým se musím... Jako nebyla to zase tak velká ztráta samozřejmě, ale trefilo mě to. A já doufám, že se nám podaří mít ještě za tohle patro jeden reroll, protože bych rád rerollnul ten treasure room. Ten se mi úplně moc nelíbí. A po dlouhý době hrajeme normálního Isaaca. Není to krásný. Chtěli jste ho, tak tady ho máte. Vybouchni to TNTčko, protože ho nechci vybouchnout u sebe. Mimochodem, měl jsem naprosto bláznivý týden z hlediska věcí, který se staly. Jako, začalo to minulou nedělí, jo, která byla... Tam jako neděle, moje neděle jsou relativně standardní v čase i v prostoru v podstatě. Protože v neděli ráno vstanu, nasnídám se, v podstatě hned vyrazíme na tenis, hraju tenis, který si mimořádně užívám, mimochodem. Proč ne? OK, nad tím se zamyslíme, hraju tenis, potom po tenise jdeme někam na oběd, do nějakého pěkného restauračního zařízení většinou a potom jdu domů, díváme se na Netflix, na nějaký seriál. Takhle funguje v podstatě každá moje neděle a zítra to nebude výjimka a minulý týden to nebyla výjimka, ale pak to začalo, nastalo pondělí, jo. Ne, že by pondělí bylo extra ošklivý, jo? Nebo ne, že by celý týden byl nutně extra ošklivý, ale prostě měl jsem spousty věcí na práci. Tak do dalšího patra ještě nepůjdeme, jo? Ne nutně spousta špatných věcí na práci, nebo nezábavných, i když v některých případech to byla pravda. Krásný. Tak, co máme tady? Vezmeme si tady to. Proč ne? No tak. Zabijo. To bylo jen tak. Isaac Steers. Jenom se toho dotkneme. Vrátíme to zpátky. Tak tohle, myslím, že se mi líbí víc, než kdybych rerollnul treasure. I když těžko říct, zřejmě, protože ten treasure už rerollnout nemůžeme. Ale co uděláme,
je, že si vezmeme tady to. Tak, temperance. Můžeme si vzít všechny ty modrý srdíčka, nebojte, já mám plán, zabere to nějaký čas, ale mám plán, nebojte. Tak, hodíme sem temperance, začneme vydělávat nějaký peníze, no já vám řeknu, co jsem dělal v pondělí. V pondělí jsem jako každý pracující člověk ráno vstal a šel do práce, samozřejmě. A tohle je přesně to, co jsem tady chtěl vidět. Stal jsem, šel jsem do práce, ale odpoledne nebo k večeru mě čekalo úplně něco jiného. A to konkrétně to, že jsem šel na bráchovu, jak se říká, maturitní ples, jo, to je ono, maturitní ples, takže v podstatě vám řeknu přesně, co jsem dělal. Dělal jsem jenom tři věci v pondělí, práce, cvičení a maturitní ples. To bylo v podstatě moje pondělí, což jako by nebylo úplně zas tak špatný. Samozřejmě, že jo, co si říkáte, maturitní ples, to není tak hrozný. A to rozhodně nebylo, ne, já jsem si ten maturitní ples opravdu užil, musím říct. I když byl možná trošku víc programově nabitej, než co já bych preferoval, za mých mladých let, a místo toho jsem řekl jenom za mých mlet. Za mých mlet jsme měli maturitní ples samostatně. On to byl zároveň maturitní ples a zároveň i matrikulační ples. Takže nejen, že jsme se loučili s maturantama, jo, což... Au, fuck off. Což byl můj brácha. Ale zároveň jsme vítali nový ročníky, který nastoupili, jo, takže si dokážete představit, že vzhledem k tomu, že to začínalo v nějakých 8, jo, nebo 7, půl 8, něco takového, tak ten program byl docela slušně našlapaný. Takže opravdu od těch půl 8 až do nějakých půl 12 tam byl nějaký program. Ale zatancoval jsem si docela hodně, já teda. Ačkoliv jsem chodil do tanečních, my musíme, jelikož chceme, víte co, já se podívám na na to, co opravdu musíme zabít. Jo. Tak, Mega Satana toho nemáme. A nemáme haše, samozřejmě, a nemáme delirium. Takže zkusíme udělat něco s tím. Já bych si moc rád vzal Succubuse, ale jelikož potřebujeme Angel Roomy na to, aby jsme dostali dvojitý klíč, tak hold, máme smůlu, žádný Succubus nebude. Ale já bych to dořekl. Ačkoliv jsem chodil do tanečních, tak jediný, co si z nich pamatuju, je v podstatě blues. Protože ten je velice, velice jednoduchý. Ale to nevadí, nějak jsem to zaimprovizoval. Dostáváme spousta remizí. Nějak jsem to zaimprovizoval a užil jsem si to docela dost, ale bylo to pěkně namáhavý. No, pak přišlo úterý, jak to tak v týdnu většinou chodí, že máte pondělí, a pak úterý. A úterý byl důležitý den. A to proto, že, no vlastně středa byl důležitější den. Nicméně konečně jsme se dočkali, že nám v bytě měněj okna. Už na to čekáme, nebo čekali jsme asi půl roku. Jelikož bydlím v Činžáku, tak máme takový ty, nebo měli jsme, už nemáme, takový ty šílený špaletový dřevěný okna.
vůbec netěsnili a byl tady hrozivý průvan. Jako to jste prostě neviděli, takový průvan. Když člověk přišel, nebo nějaký chlap přišel měřit tenkrát bukví, kdy naše tady okení tady nic nechceme. Okenní výplně, jo, nebo prostě přišel měřit to, jak by ty okna měly být velký, ty, který nám sem nově nainstalujou, tak se divil, jaký tady máme průvan a že to tady vůbec vydržíme. Takže jsem rád, že se konečně družstvo rozhoupalo a ty okna nám vyměnili. Jako ono to bylo, jak říkám, ono to bylo v plánu už půl roku, jenže jednou se stalo, že družstvo neschválilo úvěr, to znamená, že... OK. Emperor nebo Sun? Emperor se mi líbí víc. Neschválilo úvěr, to znamená, že se muselo čekat dalšího půl roku, než se znova sejdou, aby to schválili. Potom, co se nestalo, bylo zpoždění u výroby těch oken, no, hrozný to bylo. Mělo to být už samozřejmě hotový v létě před zimou, že jo? Protože to dává smysl ty okna udělat v létě před zimou. Nicméně ty okna nám začaly dělat až teďka v lednu. Což, OK, já jsem rád, že aspoň na půlku zimy ty nový okna máme a že si je teďka můžeme náležitě užít. Jenže, co to samozřejmě znamenalo? To znamenali dva dny v čudu, že jo? Nejenže úterý jsme se museli připravit na to, že nám ty okna vyměnějí, ale zároveň ve středu to znamenalo celý den zůstat doma, když oni to budou měnit. A nevím, co bylo horší. Protože já nevím, jestli máte někdy nějakou zkušenost s výměnou oken. Pravděpodobně ne, ale klidně jo, co já vím. Proto říkám, že nevím. Ale u těchto starých oken, které jsou zaprášený vevnitř a byly v tom baráku bůh ví kolik desítek let, tak když je začali vylamovávat, když je lámali ven, tak z toho lítal takovej strašně jemný černý prach, který se usazoval úplně nehorázným způsobem. Takže my jsme den předtím jsme strávili, no asi do 3 do rána, myslím, že to bylo, jsem zahaloval věci do plastů. Úplně celý byt byl oplastovaný, respektive ty dva pokoje, ve kterých nám ty okna měnili. A zabralo to strašně moc práce, strašně moc energie, jak mentální, tak fyzický, samozřejmě. Tak rozhodně chceme restock. Tudíž úterý bylo samozřejmě trochu zabitý, že jo, z tohohle důvodu, nebo úplně zabitý. A klíč. Tak, zase jediný... Tak to se nevyplatilo. Ale to nevadí, zkusíme tady to. Tak. A tady to už se možná vyplatilo. Tak, zase v úterý jediný, co jsem teda dělal po práci, bylo, že jsem cvičil a pak, že jsem halil všechno do plastu, nebo my jsme halili všechno do plastu, nemůžu si připisovat samozřejmě úplně veškerý zásluhy za to, přítelkyně mi pomáhala. Nebo pomáhali jsme si navzájem, tak. Nicméně znamenalo to samozřejmě zase zabitej jeden den, že jo? Ale pro dobrou věc, samozřejmě, takže
Na to si nemůžu úplně stěžovat, protože teď máme nový okna a je to úplná, úplná paráda. Samozřejmě pořád trvá hrozně, hrozně dlouho, než ten byt vytopíte, jo, protože na Žižkově činžáky mají hrozně, hrozně vysoký stropy, to ví každý. Nicméně, ale potom, když to vytopíte, tak to teplíčko tady v tom bytě zůstane. Což je úplně, úplně super. No, budeme moct rerollnout shop ještě jednou. A to za to samozřejmě stálo. Takže ve středu jsem ani nešel do práce. Měl jsem home office. Samozřejmě problém byl trošku v tom, že jelikož v bytě máme jenom dva velký pokoje, protože máme 2 plus KK, nebo 1 plus 1, záleží na tom, jak se na to díváte, tak jsem neměl kde pracovat. Takže jsem strávil celý den, že jsem seděl v koupelně s notebookem na klíně, a nebo nemáme žádný angel room, devil room, nic. A nebo jsem postával tak nějak náhodně někde v bytě a dělal, že něco dělám na mobilu. Extrémní nuda celý den, naprosto extrémní nuda. Bolel mě z toho celý člověk. Rerollneme to ještě jednou. Druhý den mě z toho bolel celý člověk. No a samozřejmě to nebylo jenom o tom, že jo, to bylo potom večer. Ještě všechno uklidit, nábytek dát na správné místo, všechny plasty sundat, vyluxovat, vytřít, setřít prach. No, hrozný, nikomu to nepřeju. Ale ve výsledku samozřejmě máme teďka nový nádherný plastový, nebo oni jsou jako dřevěný, ale moderní dřevěný okna, který nádherně těsněj, a je tady teplíčko, což je samozřejmě důležitý. A potom od té doby ten týden už se vez docela správným směrem. Ve čtvrtek to jsem, myslím, dokonce neměl nic, žádnou aktivitu naplánovanou, což je jedině dobře, protože jsem potřeboval odpočívat. A tudíž jediný, co jsem dělal, je, že jsem přišel domů a flákal jsem se v podstatě. Což jako mohl jsem natočit video v ten čtvrtek aspoň. Ale vzhledem k tomu, že jsem já připravoval večeři, tak se na to nějak nedostalo. Já vlastně jediný, proč vám to vyprávím, je, abych ospravedlnil to, že jste teďka týden neměli video. Abyste si neřekli, že to byla celý jenom moje chyba. Protože, jak můžete vidět, z mýho nabitýho programu, tak to nebyla celý jenom moje chyba. Většinou to moje chyba nebyla. No a v pátek, včera, to je pro mě jako každý pátek, protože já mám tenisový pátky a tenisový neděle taktéž. Což znamená, že v pátek hned po práci jsem vyrazil na tenis, pak jsme šli na večeři. Díky masko, že jsme na večeři. Vrátil jsem se domů. A v podstatě jsme šli spát. Dal jsem si svíčkovou v restauraci U Medvídku v Praze. Jestli to někdo znáte. Pravděpodobně jo, ta restaurace je relativně známá. Mají dobrý pivo a mají dobrou svíčkovou. A mají dobrou i dančí kýtu. Pokud by to někoho zajímalo. Ansus. Ansus, víte, co tak ho použijeme. Asi je to jedno tady. Podíváme se aspoň do secret roomu sem, když nic jiného. Takže potom ta druhá polovina týdne už byla taková relativně odpočinková. Já nevím, co to dělá. Víte co, já se podívám, co to dělá, protože vůbec nemám tušení, co to dělá. Jak to bylo? Crowheart?
Crow Heart. One health, any damage taken will ignore soul hearts and black hearts, causing your red heart containers to be depleted first. Tak to nechceme. Já nechci přijít o šanci na... A už si pamatuju, že jsem se jednou díval, co ten item dělá. Nebo co ten trinket dělá. Nechci přijít o šanci na... Na Angel Room. Samozřejmě. To by bylo pěkně hloupý. Dobrý s Gimpim je, že budeme mít i dost životů. Nebo dost červených srdíček, který dostaneme. Pravděpodobně. A jelikož už máme 6 životů, tak no, vidíte to? Tak myslím, že bychom neměli mít zas takovej problém. Au. S umíráním. Nicméně i tak bych si pravděpodobně měl udržovat zdravý množství. Žádný Angel Room? To si děláte srandu, ne? To není fair? Já ty Angel Roomy jako potřebuju. Já je vyžaduju. Přímo. Asi do obchodu nemá cenu chodit, ale proč bych tam nešel s tolika klíčema? Víte co, já bych si aspoň bych si koupil ten. Tady to. Tak, když nic jinýho. Boss rush nestihneme, ale to úplně asi nevadí. Tady už jsme byli. Bez boss rushe to nějak přežiju. Zvlášť z toho důvodu, že boss rush už jsem jednou za Isaaca splnil. Ups. Tak, myslím, že ho nebudu muset plnit teďka po druhý. Víte co, půjdeme do Crash Roomu. Maska mě zachránila. Hop. Tak. Kde jsem to skončil? U pátku jsem to skončil. OK. Tak aspoň půjdeme ven zadarmo, když nic jinýho. No a dneska je sobota, jak si můžete všimnout. Pravděpodobně tohle video i uvidíte v sobotu, takže všichni máme sobotu dneska. Není to nádherný, jak jsme synchronizovaný. A sobota by měla být víceméně odpočinková. Small rock, tak to rozhodně bereme. Nic, ale nebude odpočinková úplně, protože jsem slíbil ještě někomu, že pro ně něco zařídím. Dvou lidem jsem slíbil, že pro ně něco zařídím. Takže... my s tím můžeme střílet skrz kameny pomocí Continuum, nebo ne? Můžeme. Fajn. To se mi líbí. Takže potom, co udělám tohle video, tak mě ještě čeká nějaká práce. Což není úplně něco, na co se těším, samozřejmě, ale slíbil jsem to, takže to taky splním. Tady na tom patře jsme vůbec nemohli využít našich rerollů. OK. Yes. Tak, vezmeme si duality, což je super. I když nám je to jedno, protože my samozřejmě získáme oba dva klíče už tady. Na tom jednom Angel Room. Takže jsem rád, že jsme dostali tu Joker kartu. Protože teďka budeme mít určitě dva klíče, vidíte? První keypiece a druhý keypiece. Tady ten vypadá, že je trošku naštvanější. Ne, on měl na sobě akorát pheromones. Hej! No, aspoň bude pomalej, když nic jinýho. Takže bude pro nás jednodušší ho zabíjet. A jednodušší vyhejbat se
vyhejbat si jeho blesku, protože já nikdy pořádně nevím, kam střílí, což je, předpokládám, celá ta pointa jeho. Že jo. A jsem našel úplně perfektní na to místo na to, kde se mu vyhnout. Tak, no a to byl vlastně ve zkratce, v 25 minutách můj týden. Takže to nebylo moc ve zkratce, ale aspoň jste se o mě něco zase po dlouhý době dozvěděli. A my můžeme jít z vesela do dalšího patra. Tak, nevím, jestli se nám podaří nějakýho haše nebo něco takového. Pravděpodobně asi ne, protože jsme dost pozadu s časem. Možná se nám podaří Void? No, uvidíme. Záleží na tom, jaký budeme mít štěstí. Mně se to zdá, že to continuum nám nějak zpomalilo nebo snížilo fire rate. Ale já jsem si opravdu celkem jistý, že to se mi jenom zdá. A nebo ty slzy mají nějaký malý shot speed? Vidíte to? Možná continuum snižuje shot speed. To by asi dávalo větší smysl, protože náš fire rate je samozřejmě docela dost dobrý, když se na to podíváte. Jo, 7 to rozhodně není nic špatného. No tak, zabij ho. Konečně je mrtvej. Ale ještě nám v tom ranu něco chybí. No tak, umři. Máme dva klíče, ale to je nejdůležitější a můžeme jít na Mega Satana a rozhodně můžeme rerollt tady to. Uvedeme si Monstrous Lungs. To byla možná chyba, ale zase z Monstrous Lungs je větší zábava. Uvidíme, co dostaneme za věci v dalších patrech. Třeba se to celý vylepší. Tak, tady není nic, co bych chtěl, ale koupme tady to a rerollneme to. No, vida. Tak, wow. To jsem nečekal, nicméně. Mapu bych si klidně vzal. To by mi asi vůbec nevadilo. Kdyby se mi podařilo teda získat, hej, ty peníze. Vem si virus. Já vím, že nás zpomalí, ale taky nám dá spousty dalších výhod. A posuneme se trošku k tomu stát se, nebo k transformaci spawn, což je taky docela dobrý. Tak, hop, umřím. Tady to by byl i ideální run na nějaký to delirium, že jo. A na haše, kurňa. Ale já nevím, jestli se nám tam podaří dostat. To bychom se museli dostat do Blue Boom, že jo, aby jsme mohli bojovat s Hašem, ale to časově to trošku nezvládáme. Jsem se nějak zakecal a teď to odnáším. Ale to nevadí. Aspoň budeme mít co dělat na dalších ranech taky. Už jsem přišel o svoje modré srdíčko. Ne, takhle rychle jsem od něj přišel. To se mi nelíbí. Kde jsme? Dank Depths 1. Jo, takže bude něco? Ne. Já zůstanu u rtěnky. Tak, takže s tou máme
větší šanci na černý srdíčka. Je to tak? Je to tak. Tak pojď, koho tady máme? Oh, tyhle. Ah, shit. No dobrá. Žádnej devoru. Pravděpodobně. Hej! Ani žádnej angel room. Ale to neznamená, že to nedostaneme v dalším patře ještě, že jo? Tak, co teďka? Reroll. Já myslím, že to rerollneme ještě jednou. Co je tady? Zlatá truhla, to se mi líbí. To znamená, že si budeme moct koupit tu mapu. Což se mi rozhodně zamlouvá. Tak jednoho to vybouchlo aspoň, když nic jinýho. Budu se muset vrátit samozřejmě pro tu mapu, ale to není zas tak velký problém. A kouknu se, jestli někde náhodou nemáme i... No tak, mrcho, hej! Vidíte ho? Humusáka, jak před námi obřa utíká. Jestli náhodou nemáme někde i baterku, nemáme, že jo? No to nevadí. Prostě získáme ještě jeden reroll. To se nedá nic dělat. Koukám, že získáme i spousta peněz tady. Možná teda. Pokud mě... Spousta peněz nezískáme. Ale to se nedá nic dělat. Získáme spousta červených srdcí. To ne, že ne. Ne, to nepotřebujeme. Counterfeit penny vážně asi nepotřebujeme. Tak. Hop. Continuum nefunguje úplně nejlíp s Monstrous Lung, musím říct. Ale to se zas na druhou stranu dalo čekat. Není to pro mě žádný extra překvapení. Co jsme, jo, v obchodě, tam jsme si vzali Monstrous Lung, dobrá, bereme tady to. BFF nepotřebujeme, kdyby se potřebovali ještě jeden reroll, tak ho tam k dispozici máme, protože v tom obchodě je baterka. Nicméně už se mi tady nechce trávit zase úplně extra tolik času, abych se tam vracel. Tak, tady ty další jako HP upy vážně nepotřebujeme. Takže místo toho, si vemem tady to, tak. Já myslím, že to je lepší. I když tamta nám dá Tears Up. Nebo tamta by nám dala Tears Up, ale zase by nám dala Shot Speed Down. Takže těžko říct. Au, co je lepší. Já jsem samozřejmě neviděl, že to je ta hnusná truhla. Jinak bych ji neotevřel, že jo. To je logický. A teďka já ani nevím, jestli nám dala damage za celý srdíčko. Nebo jestli nám dala damage jenom za... Vidíte, jak se obrátil? On věděl, že po něm jdu. Nebo jestli nám dala damage jenom za půlku. Já předpokládám, že za půlku. Ale... Nejsem si... Je to Wallmaster? Nejsem si... Ne. Ještě jedna? Ne, jenom dvě. To byly docela... Dobrý střely. Do té doby, než jsem šlápnul na bodáky samozřejmě. Tak, flash. To určitě nechceme. To si nech. Co je tady? Hop. Steam sale. Škoda. Škoda, že už nedostaneme žádný obchod nikde. Takže to nám je asi k ničemu. Pravděpodobně. No, to se nedá nic dělat. Reroll. Hosthead. Hosthead je dobrý. To znamená, že od mámy bychom měli
nedostat žádný damage teďka. Myslím, jakože přímo od té nohy, jo? Ne od těch nepřátel, který tam jsou. Od těch damage dostat určitě ještě můžeme, pořád. Ale nemůžeme dostat damage vodní ze zhora. Je to tak, že jo? Proto to byl tak... Nebo proto je to tak dobrý item. A můžeme jí zajedovat vlastně. Oh no. No dobrá. Nedá se nic dělat. Já jsem jenom rád za to, že už jsme dostali tolik... Vidíte to? Oh. OK. Já nemám reroll. Vememe si... Tady to, protože to je jedno. Angel room? Proč ne? OK. The soul. The soul. To je to, co si vezmeme. A půjdeme dál. Já si myslím, že soul je docela dobrý, ne? Protože se nám teďka budou vyhýbat střely. Je to tak? Nedělá to náhodou, protože mind vám odhalí celou mapu. Že jo? Že jo, prosím, že je to tak. A že to nebylo to nejzbytečnější, co jsem udělal. Jako ne, že by nějaký z těch ostatních itemů byl nějak extra k něčemu pro nás. To ne. Ale taky jsem samozřejmě mohl jít do Devil Roomu, že jo. Já jsem si říkal, že budu věrnej Angel Roomu. Tak, když nás byli tak hodný. A kdybych byl co k čemu, tak jsem měl k dispozici reroll a mohl jsem rerollnout další klíče, který jsem potenciálně mohl získat z těch andělských soch. Ale já evidentně co k čemu nejsem, takže jsem co k ničemu, takže je to jedno. Já se obávám, že teďka, i když se dostaneme do voidu třeba, jo, tak stejně nemůžeme zároveň bojovat s Megasatanem a zároveň bojovat ve voidu. Je to tak, ne? Já si myslím, že to tak je, protože samozřejmě, když bojujete s Megasatanem, tak run skončí. Když bojujete ve voidu a zabijete Delirium, tak taky run končí? Tady by měl být super tajný, ne? Tak tady? OK, tak nikde evidentně. No dobrá, nevadí. To si budu muset ještě najít. Nicméně, hej! No, to nevadí. Asi je to jedno. Tears up bereme. Tears up se mi, a tohle je docela výrazný ten tears up, takže to se mi rozhodně hodí a půjdeme dál. Taky budu muset na něco eventuálně použít toho Emperora. Nejsem si ještě úplně jistý na co, ale eventuálně na něco bych pravděpodobně měl. No, ježiš, ten Binky nám pomohl. Já jsem za něj opravdu rád. Takovej... Já to jsem nechtěl sebrat, ale to nevadí. Takovej relativně nedůležitý item, byste mohli říct. Nebo nevýrazný spíš. Ale stejně nám snížil, nebo zlepšil fire rate aspoň o čtvrtinu. Což je docela dost dobrý. Haha. Tenhle pokoj se mi vůbec nelíbil. Ale máme bombu. Zkusíme podívat, jestli tady není náhodou secret room.
A náhodou tam nebyl, takže pravděpodobně bude někde jinde. Třeba bude tady, jako teď už je jedno, jestli ztratíme nějaký čas nebo ne. Tady taky není. A dostali jsme modrý srdíčko. Fajn. Už mi to připadá, jako že jsme dostali modrý srdíčko úplně zdarma. Ale to nevadí, tady taky nemůže být. Což je hloupý. Jsem se trošku lek těch sos, který tam přistály zprava. A tamhle je. Tamhle je modrá skála, ale my se k ní nemáme. Au, já to věděl, že dostanu damage. Hej, wow, vidíte ho? Tadle mrcha je rychlá, i když je pomalá. Což je nepříjemný. On je totiž asi imunní vůči všemu, dokud nejsou všichni v pokoji zabití, že jo? Přesně tak to bylo. OK. A tam ten nějak umřel tam ten. Nejsem si úplně přesně jistý jak, ale nějak umřel. Bůh ví, kolik mám životů teďka. Jo, soul od nás odpinkává slzy, což je naprosto výborný další důvod, proč bychom měli bojovat s Megasatanem. A já rozhodně dneska budu bojovat s Megasatanem, jako nikdo mě nedonutí v této sestavě s Megasatanem nebojovat. A teďka nás asi čeká rozhodnutí. No, za prvý půjdeme sem. Jo. Protože proč ne? Můžeme si doplnit ještě životy? Můžeme. A tady už ti nic není, OK. A tady v týhle taky nic není. Tady ten item, já si myslím, že není úplně moc dobrý. Ale nebojte se, podívám se, co dělám. A pak se taky kouknu, jo, co dělá, jestli můžeme zároveň být ve Voidu a zároveň bojovat s Megasatanem? Já si myslím, že ne. Sakra, jak se ten item jmenuje? Mě bude trvat zase půl hodiny, než ho tady na těch stránkách najdu. Já vím, že to na mě křičíte přes obrazovky, ale věřte mi, že já vás bohužel neslyším. Tady je. Breath of Life to není, i když to vypadá podobně. Trisagion to taky není, i když to taky vypadá relativně podobně. Tady. Circle of Protection. Give him a large mighty halo around him that deals a bit of damage to any enemies. Every time an enemy bullet enters the ring, there is a chance it will reflect a homing tear back at the enemy. Víte co? To je docela dobrá ochrana. A já to rerollnu. A místo toho si vezmeme Glyph of Balance. Což nevím, co dělá. Takže se podívám, co dělá Glyph of Balance. Vesel na this item modify drops from champion enemies. Já myslím, že ten item jsme ještě nesebrali, takže aspoň tak. A pravděpodobně jsem měl bojovat s tou sochou, abych ho zabil. Nicméně, podíváme se na to. Kvůli malým technickým problémům jste asi neviděli asi 5 sekund. Nicméně, jak si asi můžete všimnout, rozhodl jsem se jít do Voidu místo do katedrály, tak uvidím, jestli je to dobře, nebo jestli je to špatně. To bylo jen tak. Nevím, asi jsem omylem kliknul na nějaký čudlík a vypnul jsem nahrávání.
Ne teda asi, ale určitě. Jinak byste o těch... Shit, na to jsem si ve tak dobře. Jinak byste o těch 5 sekund nepřišli. Nicméně to je to, co se stalo. Budete se s tím muset nějak smířit. Jediný, co jsem v tu dobu udělal, je, že jsem si asi 2 sekundy čet na internetu, jestli můžete zabít zároveň Megasatana a zároveň Delirium. A pak jsem to čtení nakonec vzdal. Rozhodl jsem se jít do Voidu, protože mi přijde, že Megasatan je jednodušší na zabití než Delirium. Možná to tak je, možná to tak není. Každopádně jsme ve Voidu a tak to prostě je. Možná potom, co zabijeme Delirium, pokud ho zabijeme teda, tak... Víte co? Já myslím, že máme spawn? Ne, nemáme spawn ještě. OK. Dělí nás jedna. Jeden item nás dělí od toho, aby jsme získali spawn. Nicméně jsme fakt rychlí, když nic jiného. Takže to je předpokládám taky fajn. Půjdeme doleva. Proč ne? Vememe to po pořadě. Zabijeme všechny po pořadě. Ale budu se snažit nepřicházet o tolik životů, o kolik jsem přicházel do teďka. Tak, ještě, že jsem si všimnul toho, že jsem přestal nahrávat. Jinak bych byl na sebe extrémně naštvaný, protože tenhle run se mi opravdu líbil. Ani nevíte, jak jsem rád, že jsem si na to vzpomněl. Nebo že jsem se podíval respektive. Já mám totiž, ono to asi není úplně nejchytřejší, zase na druhou stranu, já tak nějak nepočítám, že někdy tady ty čudlíky v průběhu videa zmáčknu, jo. Ale evidentně se to může stát, jak jste si mohli všimnout. Já mám nastavený začátek natáčení na minus a konec natáčení na plus, jo, na numerický klávesnici. A nějak jsem nečekal, že bych někdy nějaký z těch čudlíků zmáčknul omylem při hraní Isaaca, protože ty čudlíky prostě k ničemu při hraní Isaaca nepoužíváte. Jako opravdu ne, není jediný důvod k čemu. OK. Magic Mash, já myslím, že to byla docela jasná volba. Ale teďka se to bohužel jednou stalo a video se přerušilo. Tohle mi nedá žádný damage, takže i když na mě šlapeš, jak na mě šlapeš, tak mě to nezajímá. Já samozřejmě se budu snažit vydržet co nejdýl, aniž bych dostal damage, ale když dostanu damage, tak to není samozřejmě nic hroznýho, jelikož jediný, co se stane, je, že se všechno zpomalí. Což je docela výhodný. A navíc jsme imunní vůči explozím. A s Lokim už jsme bojovali. A máme... Wow, to bylo jen tak. A máme Magic Mushroom. Takže všechno tady to určitě po... pomáhá. Ho, hej ho, hej ho, hej ho. A teď jsou tady dva. Wow, teď jsou tady tři. Já myslím, že jsem rád, že jsme šli na Delirium a ne na Megasatana. I když jako na Megasatana už je nějakou chvilku, co jsem s ním bojoval. A je to tady. A je to tady znova. Dobrá, tak. Jako je fakt, že samozřejmě...
Brimstone to nespomaluje. Takže když na nás někdo zaútočí Brimstone útokem, tak se tomu dost těžko vyhýbat, tak jako tak. Zvlášť když si říkáte, to je v pohodě, nikdo na nás nemůže zaútočit, a když na nás zaútočí, tak se tomu bez problému vyhneme. No, ale to samozřejmě není vždycky pravda. Hej! Zabít tamhle toho. Ne. Ale trvá to díl, než možná, co by obvyklý fight z Delirium trvá. A to taky není pravda. I když většinou samozřejmě lidi jdou bojovat s Deliriem, jenom když jsou na tom velice, velice dobře útočně. Nicméně, já jsem na tom dost dobře obraně teďka. A proto... Fuck. A proto jsem se rozhodl jít na Delirium. Máme tady nějaký životy, což je taky fajn. Hop. A tady toho už jsme viděli asi třikrát. Ono je docela dobrý nechat je spawnout nějaký malý nepřátelé. Protože když ty malý nepřátelé zabijete, tak máte šanci z nich dostat červený srdíčka. Jo. A červený srdíčka jsou samozřejmě důležitým zdrojem životů pro nás. Což je logický. Vidíte? Támhle zase pravo jedno červený srdíčko jsem tam viděl. A možná získáme další? Ne. Ale nikdo nemůže říct, že jsem se nesnažil. Tak jo, vidíte? Támhle jedno je. Já jsem chtěl počkat, až na mě šlápne ještě jednou, abych si z ní udělal srandu. Ah, vidíte to. Jsem si na ní ani nemusel dávat pozor, protože vím, že mi nemůže dát žádný damage ze zhora, jelikož máme host head. Takže ten jsem taky docela rád, že jsem získal všechno jako po obraným hledisku, nebo po defenzivním hledisku. Tenhle run byl dost výborný, musím říct. Hop, hop, tak už jenom posledních pár, wow, jediný co, že mě ta máma může strčit do těch, jak se jim říká, do těch nepřátelských slz. To je asi tak jediný. Kde seš? Já už ho chci zabít. Už by měl každou chvíli umřít. Teď jsem dostal takovýho damage, že se za to docela stydím. Ale to se nedá nic dělat. Tak. Delirium je mrtvej. A my nemůžeme jít nikam jinam, že jo? Po delíriu už se nikam jinam nedostaneme. Je to tak? Já myslím, že to tak je, ale dostali jsme achievement. Tak můžeme zkusit zabít ještě nějaký jiný bosse, ale to asi nikam nepovede. Leda, že bychom... Tyjo, já nevím, co bychom museli dostat. Asi není nic, co bychom museli dostat. Nebo co bychom mohli dostat. Aby jsme se dostali ještě někam jinam. Ale to nevadí. Já si myslím, že zabít Delirium je pravděpodobně větší úspěch než zabít Mega Satana. Že je to tak, zvlášť s tím, co jsme měli k dispozici. Ale zkusíme zabít ještě tady ty dva bosse. A když to nic neudělá, což nic neudělá, protože nemá co by to udělalo pravděpodobně, tak... A já jsem doufal, že třeba bude Lem.
Ale lem to vážně nebyl. Wafer. Wafer je fajn. ten by se mi hodil předtím. Teďka už mi je ten wafer trošku k ničemu. Protože... myslím, že tady není nic nebezpečného. Že jo? Já jsem tak pomalej. Tak, zabij ho. High Priestess, ta je nám taky k ničemu. To nevím, jako možná, kdyby se nám podařilo dostat se do I Am Error roomu, tak možná potom by nám to k něčemu bylo. Ale myslím si, že to se nám asi nepodaří. Oh, tak on vás to teleportuje do náhodného boss roomu. Já jsem myslel, že nás to teleportuje do... OK. Tak to nevadí. Stane se. Já jsem myslel, že nás to teleportuje k Deliriu, ale to by asi bylo moc jednoduchý potom se dostat rovnou k Deliriu, kdybyste měli Emperor Card, že jo. A hra asi nechce, abyste to měli úplně zas tak jednoduchý. Tak, hop. Co dělá tyhle dvě věci dohromady? Dělá to něco? Nebo to je akorát horší, protože když nabíjíte, tak vás to může nateleportovat pryč. Já myslím, že to je asi ono, ne? Že nic pozitivního tyhle dvě věci dohromady nedělají. A pokud jo, to já jsem se nateleportoval úplně pryč. Úplně totálně pryč. Ale já jsem si chtěl užít, protože kdyby jsme získali zlatý teleport, tak máme šanci, když já nevím, jestli ho máme odemčený. Nebo teleport 2.0, nebo jak se to jmenuje. Co je červená pilulka? Plan C? Co je červená pilulka? Co dělá červená pilulka? Nevíte náhodou někdo? Plan C. Damage to all enemies in the room and then kills you 3 seconds later. This is a single use activated, meaning it's destroyed after using it. Does not kill both phases of multi-phases boss if like Hush or Ultra Greed. If used to kill a boss, the kill still counts as a victory or post-it note completion marks, but the run will still get a game over. Takes longer than 3 seconds, meaning you will die before it counts as a completion mark. Oh. Tak to nechceme používat. Ale je dobrý, že jsme se toho dotkli aspoň, když nic jinýho. Nicméně to zabije všechno v pokoji instantně a potom 3 sekundy potom to zabije vás. Takže na určitý bosse se to dá použít jako že je zabijete. Ne na Delirium, protože... animace smrti Deliria trvá moc dlouho na to, aby se to počítalo... já jsem si to myslel. Aby se to počítalo jako zabití bosse. Zajímavé. Tak, jdeme pryč. Nemá cenu tady zůstávat dlouho. Kde byl Delirium? Někde tady vlevo, že jo? Pokud se nemýlim. Tamhle ten to byl druhej vlevo nahoře, je to tak? Teda vpravo nahoře, kecám, tamhle ten. Jo, Delirium, žádná cesta nikam jinam se nám tady neodemkla. OK, tak jo. Já myslím, že to byl úspěšný run a že jsem si ho velice užil. Nezapomeňte hodit video like, jako obvykle, pokud se vám líbilo, pokud ne, dejte mu dislike, já to tak nějak přežiju. Klikněte na odběr, klikněte na zvonek, že to znáte. Já vám moc děkuji, že jste dívali a uvidíme se příště. Mějte se.